Začal líbit u této hry. Dneska si hrám hru jménem Slither.io. Já už dávno hraju. Můžu ukázat, můžu vám říct ty věci, s kterými jakože dělat. Nemá takovou tabulku. Heal, jakože vám to bude doplňovat životy. 3, 4. Tak. A max heal si taky dáme na 4. A nám to nevystačí. To je zase nalevlit. Tak, tady ty velké necháme ještě, máme na to věc. Bychom je mohli tak. Mám plné životy, aspoň vidíte. Já se dotknu této jedné kuličky a vidíte, že jsem jakože obranej a zase mi to doplní životy. Tak uvidíte, se já to nebudu dělat. Mě teďka nezajímá. Mě zajímá akorát, když jsem, jo. Tak. Ten nějakého typka. Tady jsem nějaký ty měsíčky. Tady můžete, jo, vidíte, já jsem se dohodl.